Host v štúdiu. Spoločnosť poradca podnikateľa aj v súčasnej náročnej situácii spôsobenej pandémiou koronavírusu poskytuje širokej verejnosti a svojim klientom užitočné rady a spoľahlivé informácie. Odborní poradcovia daňovej a mzdovej pohotovosti sú denne na linkách, e-mailoch a četoch a pomáhajú riešiť aktuálne problémy vo firmách. Pokračujeme aj v podcastoch poradcu podnikateľa, avšak v rámci ochrany zdravia sme museli urobiť isté opatrenia a nahrávanie rozhovorov prebieha teraz na diaľku. Preto prosíme, ospravedlňte zníženú kvalitu zvuku, s ktorou sa budete dočasne stretávať. O čom to dnes bude? Pozrieme sa na top tému súčasnosti, a to respirátory, rúška a dezinfekciu. Pre koho sú určené? Ako ich správne používať a ako likvidovať? Do akého odpadu ich zaradiť? Viac nám povie manažérka produktovej skupiny Bezpečnosť v praxi, ktorá po večeroch šije rúška, pani Miriam Pilátová. Ako v aktuálnej krízovej situácii funguje váš portál? Bezpečnosť v praxi funguje teď trošičku iným spôsobom. Protože sme v mimořádnej situácii, tak sme zařadili i mimořádne informácie. A zhrňame informácie do dvou základných článků, do bezpečnostného checklistu počas pandémie a do respirátorov, rúšek a dezinfekcí. To sú takové dvě nosné témy, ktoré teď nejvíc zákazníky a návštevníky portálu zajímají. A ako sa dostávajú informácie k vám? Možno, že od z akých zdrojov alebo podľa čoho ich triedite? Informácie čerpáme z odborných zdrojů, čerpáme je od autorů, které máme, kteří nám běžně píšou informace k takovým běžným věcem, tak teď začaly písat odborné informace k tomu, ako riešit tady ty mimořádné situace, ako riešit pandemii a každý se snaží poradit co nejlépe a dát informace, které můžou pomoct. Takže to je jeden zdroj, to jsou odborní autoři na bezpečnostné témy. A potom další zdroje jsou usměrnění hygienika Slovenské republiky, usměrnění různých ministerstiev a tak dále. A ty všechny ty opatření, které se nás týkají podle toho, komu to opatření je určené. Poďme sa najprv pozrieť na tú jednu veľkú tému, a síce respirátory, rúška a dezinfekcie. Možno, že tak na úvod, aké sú typy ochranných opatrení a prostriedkov podľa jednotlivých skupín ľudí? Áno, bezpečnosť funguje na základe analýzy rizik a podľa toho je třeba pristupovať v tejto situácii, analyzovať rizika, čo komu hrozí a rozdeliť lidí do skupin podle toho, jak moc jsou vystaveni tomu riziku té nákazy. Takže ta první skupina jsou lidé, kteří přicházejí do kontaktu s chorými, to jsou zdravotníci, vyčleněné záchranné týmy, bezpečnostní složky. Ti potřebují nejvyšší ochranu. Potom jsou ľudia, kteří přijdou do kontaktu s velkým množstvím lidí, nebo převážejí tovar, anebo se starají o náš odpad, jsou prodavači, vodiči kamionové dopravy, smetiary. No a potom je taková už běžnější skupina, to jsme my všichni ostatní, kteří pracují v omezeném počtu stálých osob, které se moc nemění, případně pracují z domu. Pre koho jsou jednotlivé ochranné pomůcky určené, ako se v tom můžeme zorientovat? No možná bych to vzala, když už jsme ten portál v praxi, tak bych to vzala v praxi. Teraz těch ochranných pomůcek je nedostatek, takže v první řadě je třeba ochránit ty, kteří se starají o naše zdraví, aby jsme přežili. To jsou zdravotníci a všichni ostatní, kteří se starají o už těch potvrděných pacientů nebo kdo má nějaké zdravotní problémy. Takže tenhle ošetřující personál, taky záleží, že momentálně nějakou činnost vykonávají, ale když jsou v tom nejrizikovějším prostředí, tak potřebují jednorázové ochranné obleky, to jsou takové overály, co vidíte na těch fotkách, ochranné okuliáry nebo štíty, aby se jim infekce nedostávala přes oči, respirátory kategorie FFP2 nebo ještě lépe FFP3, tvarové masky, rukavice, případně nějaké bariérové ošetřovatelské techniky, no a potřebují stále dezinfikovat ruce, prostředí a tak dále. Poďme sa bližšie pozrieť na tie typy ochrany tváre alebo tie respirátory a rúška. Typy ochrany tváre, je ich niekoľko.
Ty, které jsou popsané vlastně z pozice Úřadu veřejného zdravotnictví, je tvarové růžko. Většina těch informací, které platí pro tvarové růžko, tak se dá aplikovat i na ty šité růžka, které většina z nás máme. Ty tvarové růžka jsou taková první pomoc. Oni nefiltrují úplně maličké částečky, ale filtrují ty větší, takže pro tady ty běžné věci jsou fajn, protože zachytí ty viry, pokud jsou v nějakém hlenu, anebo když má tu tvarovou masku jeden i druhý, tak jsme v podstatě dost dobře chráněni. Ale je třeba tam dávat pozor na to, aby dobře přilnuli ty okraje té masky, protože ten vzduch by mohl jít vlastně mezi tváří a tou maskou by se mohl dostat do dýchacích cest a tím pádem by se k vám mohla dostat infekce. Takže je potřebné si tuto masku dobře nasadit, no a odporučají odborníci, nás tam se to netýká, ale pánové by se mali radši holit, i když jsou doma a potom vyrazí ven, tak asi když použít žiletku. Ano. A ono asi je dobré upozorniť na to, že by to malo dobre prilíhať aj okolo nosa, preto sú lepšie také tie rúška alebo aj respirátory, ktoré tam majú takéto, neviem, želiesko alebo pliešok, možno taký drôtik, pretože to musí byť naozaj dokonale okolo nosa, aby sa aj tadiaľ vlastne niečo nedostalo. Tie klasické tvarové rúška majú takové kovové pásky okolo nosu. Takže ty kolem toho nosu se dají přicvaknout, tak aby vám to dobře drželo, abyste zmenšili ten prostor, který tam bývá volný okolo, v tom prostoru okolo nosu, to je první věc. A druhá věc, to růžko, keď si ho přicvaknete na ten nos, tak se vám tolik neposouvá, tím pádem si bráníte tomu, abyste se rukama vonku dotýkali toho růžka. Aha, a abyste si případně zanesli nějakou infekci, kterou jste chytili někde na kličce, vypínači, dotykem nějakých povrchů. Takže toto jsou takové dvě základní věci, plus ještě snižuje to rosení okuliárov a tak dále. Áno, presne, aj na tie okuliare som sa chcela spýtať, že čím tesnejšie okolo nosa to máme, tým jednoduchšie to sa nám to bude nosiť aj s okuliarmi, ale je tam asi aj možnosť použiť nejaké prípravky na okuliare, ktoré zabrania roseniu? Áno, to som, priznám sa, že to som momentálne googlila, čo by sa dalo použiť, pretože tento problém mají lidi, i když mají ty pásky. Áno, když třeba potrebujete šoférovať, tak je to veľmi nebezpečné, keď vám ty okuliare zarosí. Takže existují v optikách, bývají přípravky, gely, spreje, utierky speciální na to, aby se ošetrovaly okuliare. Ano, to vytváří takový film zevnitř těch okuliarů, případně zvonku, kde to zabraňuje takové slívání té vody do té jednolité vrstvy a zůstávají kvapučky, které stečou dolů, tím pádem vám to trošku chrání, abyste lepšie viděli. Uhum. Poďme sa pozrieť ešte aj na respirátory, lebo sú aj také, ktoré majú ten výdychový filter alebo nemajú ten filter a je tiež možno niektorí ľudia v tej takej úvodnej panike nakupovali hlavne tieto s filtrami všelijakými, ale v súčasnosti sú aj také nariadenia, že bežní ľudia by ich nemali používať, pretože je to určené pre istú skupinu ľudí. No, respirátorů je několik druhů. Existují druhy, které jsou označované podle evropských norem i podle amerických norem. Takové ty tou vyšší ochranou jsou ty, co jsem zmiňovala, FFP2 anebo FFP3. V americké normě je to N95 a N100. Ale vzniká teraz i veľa dalších výrobců, kteří vyrábají tady tie filtry a používají, nebo začali je vyrábět, takže si zháněli normy evropské, slovenské, které teď jsou poskytnuté na výrobu tady těchto život zachraňujících pomůcek, jsou poskytnuté zdarma. Takže na základě toho začali vyrábět tady ty nové respirátory různýma dostupnýma výrobníma procesama, které mají. Takže je dobré zjistit, že jaký typ respirátoru máte, jakou má vlastně tu ochrannou funkci, jaké částičky vám to filtruje a jak ten filtr funguje. Respirátor, je jich několik druhů,
jsou například respirátory s výdychovým filtrem. Ten s výdychovým filtrem funguje tak, že když vydechujete, tak se otvorí otvor, takže to, co vydechujete, jde do prostředí. Takže chorý člověk by nemal používat tento typ respirátoru, protože vydychuje infikovaný vzduch. Proto se jí objevily informace, že kdo má tento typ respirátoru, může ho dělat používat, ale mal by si přece z něho dát ještě růžko. Mm-hmm. Takže pozor na tady ty respirátory s výdychovým ventilem. No a potom jsou respirátory bez výdychového ventilu. Ty vlastně nemají tady tu nevýhodu, že se vydychuje infikovaný vzduch. Ty se používají pro ty, nebo ty můžou používat ty, kteří by potenciálně mohli být infekční, protože to zůstává v té masce. Mm-hmm. Poďme sa teraz pozrieť na tie rúška, ktoré sú najdostupnejšie, a to najmä z toho hľadiska, že si to človek môže ušiť sám z vlastných zdrojov. Podľa čoho by sme si možno že mali ušiť rúško, aké materiály najlepšie použiť a podľa akého strihu, lebo aj toto je naozaj množstvo návodov na použitie, množstvo návodov na šitie, tak ako sa v tom zorientovať? No, materiály je třeba zvoliť takým zdravým selským rozumem. Měl by to být materiál, který se dobře udržuje, dá se prát na vysoké stupně, dá se žehlit na vysoké stupně a dlouho vydrží a nestrácí tu svoji strukturu a měl by mít tu strukturu hustou, aby čím menší částečky to zachytilo. Tím, že aj tady to šití těch hrušok se vyvíjá, z začátku se šily jednovrstvé, pak se šily dvojvrstvé, pak se začaly šít dvojvrstvé s kapsičkou, do které se dá skládat třeba papírová vreckouka, kterou si můžete vyměňovat. A postupným používáním lidé přišli na to, jak tyto růžka dobře šít. Další věc je, že každému sedí jiný typ střihu, že tady platí to, co u těch tvárových masek. Je třeba, aby to růžko dobře priliehalo na obličej a zase, ale na druhou stranu se vláda lidně vydržet nějakou tu dobu. Takže už záleží na tom, jak to komu sedí a pro koho se šije. Když to šijete pro někoho, kdo nevíte, jaký má tvar obličeje, tak jsou asi praktičtější buď šňůrky na zavazování, protože můžete zavázat na délku, kterou je třeba, anebo potom gumičky, které se dají zkracovat a prodlužovat. Protože když to růžko si nasadí někdo s menším obličejem, tak mu vznikají volné prostory kolem tváře, nepřiléhá mu to dobře a tím pádem se zvyšuje riziko nákazy. Mm-hmm. A možno aj pri tom šití rúšok je tiež dobre myslieť na to, čo sme sa rozprávali aj s tými respirátormi, že dá sa tiež tam všiť práve nejaký taký tenký drôtik alebo niečo, aby nám to naozaj okolo toho nosa dobre prilnulo. Áno, to som už imala takové požiadavky od kamarátov, ktorí majú okuliare a ktorí šoferují, abych jim tam dala nějaký drôtik, aby jim to drželo na noce, aby se jim to nehybalo, aby viděli na cestu, aby se jim nerozšily okuliare. Tak viděla jsem několik typů, používají se různé kovové mezikusy, které kdysi byly v pořadačích. Já tam dávám kreativní drôtik, který jsem používala kdysi na drôtovaně a ten zahnu, zabezpečím konce a dá se to pěkně přicvaknout na nos a to růžko dobře drží. Jedna vec je ušiť si rúško, ale dôležité je primerane sa oň starať a vedieť ho aj správne používať. Čo sa týka toho nasazovania rúška, tak tam platí tie základní hygienické zásady. Než si ho nasazujeme, tak si pořádne umyť ruce, nasadiť rúško a potom už sa nedotýkať obličeje. Mm-hmm. Co se týká dĺžky, ako dlho ho môžete mať, tak tam záleží, jestli sa vám nejakým spôsobom môže znečistiť a záleží, vlastne, když dýcháte, tak to rúško blhne. Takže sa odporúča také ty 3-4 hodinky, že by sa vlastne nemělo dlhšie v ňom byť. No a co se týká toho nasazování a dávání dole, je tam podstatné chytat to růžko za okraje, za šňůrky, za gumičky a nechytat růžko přes tu oblast, kterou máte na obličeji. To platí pro ty tvárové masky a další ochrany tváře, že tam vlastně máte největší to riziko kolem těch úst.
tady, abyste si tam nezanesli nějakou infekci. Takže chytat za kraje. A co se týká nějakého dalšího používání, tak je několik možných způsobů, které odporučají. Už jsou tady ty růžka, že to firmy vyrábějí klasicky, takže asi je dobré se opýtat na pokyny toho výrobce, protože jsou různé látky se stříbrem a tak dále. Takže ten výrobce, když to vyrábá, tak to průmyslově, tak už by k tomu měl dávat nějaký krátký popis a návod, jako to používat a jako to případně čistit. No a pokud je to nějaké domašité růžko, tak většinou se objevují popisy, že by se mělo prát na 60 až 90 stupňů, samozřejmě čím vyšší stupně, tím máte větší jistotu, že je dezinfikované, anebo vyvařit 10 minut, ale zase myslet na to, že to dáváte do hrnce někde na plotnu, takže ten hrnec už byste neměli používat na nic jiného. Mm-hmm. A podstatné je důkladně přežehlit to růžko z obou dvou stran. V současné době je nejklíčovější hygiena rúk, základ je voda a mydlo a tiež dezinfekcia povrchu. Můžete nám aj v tomto smere poskytnout overené rady? Ano, no tím, že se ho dotknou, tak už tam zanášejí to, co mají na rukách, co mohli nachytat na klikách, ve výtahu, na zvoncích, na klíčích a tak dále. Takže už toto z principu není dobré. No a druhé je, že když už si to posunete na krk nebo na nějakou jinou oblast, tak tam už jste mohli mít něco nachytané, takže si to lůžko v podstatě můžete zamět ničím, co byste nemali. Uh-huh. A nevím teda, či existuje na to nějaký tip alebo trik, že ako to spraviť, keď naozaj, keď jsme v prírode, keď jsme v lese, nemusíme mať to rúško, tam to práve, že môže byť kontraproduktívne, keď ho budeme mať celý deň na tvári, že či mať so sebou, ja neviem, dve rúška, pričom to druhé si nasadím potom, keď už pôjdem zase do civilizácie, alebo či to jedno rúško nejako veľmi opatrne dať do sáčku alebo do niečoho, aby som si ho nezaniesla, tak neviem, či v tomto ohledě můžeme něco poradit lidem? No, tam máme dva aspekty. Už máme špinavé ruce. Mm-hmm. Když vyjdeme někam, už máme špinavé ruce. Takže ty bychom si měli dezinfikovat. No a potom už je menší riziko, když začneme s tu růžkou manipulovat. Takže keď máme dobře dezinfikované ruce, dá se ta růžka, keď jsme ve volné přírodě, sundat dole a třeba v zipovém sáčku mít dezinfikované nové nasadit si druhé. No jenom to už je na každém z nás, že do jakého rizika půjde a kde vonku je. Jestli je opravdu v přírodě, kde nikdo dlouho nebyl, anebo jestli se potkáváte s jinými. Mm-hmm. Ano. Oficiální usměrení je, že vonku máme mít ruška nasadené. Mm-hmm. Všetkým osobám sa zakazuje s účinnosťou 25. marca do odvolania vychádzať a pohybovať na verejnosti bez prekrytia horných cest. Mm-hmm. Takže to už je na každém z nás. Co sa týka rúk, tak zase taková nejaká praktická informace, to som našla tež usmierneních pro iné skupiny. Je dobré mať sundané prstenie, prípadne hodinky, keď potrebujeme dezinfikovať vyššie, protože pod tím se vám špatně umývá, můžete se tam zůstat něco zachycené. Je dobré mať krátké nechty, protože pod nechty se vám může infekce držet. A, no dobré je, keď jsou ty dezinfekční prostředky na ty protivírusové, měly by být na bázi alkoholu. No. Mm-hmm. Vím, že na ruce to není zrovna dobré, no to už musí každý posoudit sám, do jaké bezpečnosti půjde, pokud se nejedná o dezinfekci ve firemních prostorech a tak dále, tam je striktně nakázané, že jaké mají být. Mm-hmm. No co se týká té dezinfekce povrchu, tak to souvisí s tím, že sice ten vírus potřebuje pro přežití člověka, ale vydrží nějakou dobu i na površích, záleží na jakých, jsou na to různé studie, takové největší, že vydrží až 3-4 dny. Vyplývá to i z toho, že jak třeba nakládat s odpadem při karanténě, že nenakládat s těma odpadama 72 hodin, co máme 3 dny. Takže se to může držet. Tím pádem, když chytáte jakékoliv místa rukami, klíčky, uchytky, splachovače, baterie,
a všetky povrchy, ktorých sa môžete dotknúť třeba týma nedezinfikovanýma rukama zvonku, tak tie je třeba dezinfikovať a mělo by to byť dezinfekce, ktorá zaručuje vlastne ničení vírusu na báze alkoholu. Uhum. A vy už ste to načrtli, ale poďme teraz bližšie k tomu odpadu, teda súvisí to v podstate aj s respirátormi a s ochrannými pomôckami, napríklad aj keď si dáme rukavice, že keď už to teda použijeme a chceme to vyhodiť, tak nemali by sme to len tak hodiť do komunálneho odpadu, lebo však aj viacerí sa zhodujú na tom, že v podstate to môže byť potenciálne kontaminované, tak ako to bezpečne zahodiť, alebo ako s tým bezpečne nakladať? Co se týká tady těch použitých ochranných pomůcek, tak zase záleží, že v jaké jste té kategorii, že zdravotníci mají svoje usměrnění o infekčních odpadech, ti vědí, jakým způsobem s tím nakládat. Potom jsou ti, kteří jsou různě v karanténě, mají potvrzený virus, anebo čekají na potvrzení, jestli ho mají, nemají. Takže ti by měli mít trošku přísnější pravidla, no a potom jsou ti ostatní, kteří ale taky nevědí, jestli náhodou tu nemoc nemají a nejsou bez příznaku. Takže podle toho by se k tomu mělo přistupovat. Co se týká běžných domácností a běžných prevázek, tak tam je usměrnění ministerstva zdravotnictví a hygieny, že to likviduje jako běžný odpad. A to znamená, že to nemají do těch separovaných kontejnerů, v žádném případě to nemají do papíru a tak dále, má to i do těch černých, do toho smíšeného komunálního odpadu. A ideální je, když tyto věci zabalíte do sáčku, aby případná infekce byla uzavřená, protože i odpadové společnosti musí fungovat. A teď si představte těch smetiarů, kteří objíždějí ty kontejnery, kolika se dotknou kontejnerů, kolik lidí se dotklo z těch kontejnerů. Takže minimalizovat i vlastně tyto dopady na těchto pracovníků, které taky nutně potřebujeme a jsou pro nás klíčoví, aby nám tady nezůstávaly ty odpady. A aj ste to spomínali, že čo teda, ako mám nakladať s odpadom, keď som v karanténe, pretože myslím, že aj zo začiatku sa objavovali také, ja neviem, fotky alebo videá, že ľudia, ktorí majú byť v karanténe, chodili vonku vyhadzovať smeti, že či aj v tomto je nejaké také striktné usmernenie? K odpadom v karanténe také vyšlo usmernenie. Ti, co jsou v karanténě, pak by měli odpad vkládat do plastových vrec na odpadky a aspoň takových hrubších, aby se neroztrhlo a tak dále. Toto vrece, když používají, tak by měli dát ještě do dalšího vrece a měli by to držet doma aspoň těch 72 hodin, kdy může ten virus přežívat. No nebo dokud se nedozví nějaké ty výsledky testů. A tím, že ten vírus už bude mimo tělo, tak za těch 72 hodin už by to mělo být bezpečné. Je ještě něco, na co bychom mali lidi v souvislosti s ochrannými pomůckami upozornit? Taková pěkná myšlenka, co mi přišla od autora, že teraz musí být krizovým manažerom každý, že v podstatě ty podmínky, za jakých jsme fungovali, se nám výrazně změnily. Takže každý musí použít takový nějaký ten svůj zdravý selský rozum a myslet, ako chránit seba, ako chránit ostatní. Ďakujeme za užitočné informácie. Na otázky odpovedala pani Miriam Pilátová. Ak chcete mať prehľad o novinkách v tejto oblasti, sledujte top témy na portáli bezpečnosťvpraxi.sk alebo na rovnomennej facebookovej stránke. Ak vás zaujíma, čo s rúškami z daňového hľadiska, vypočujte si ďalší podcast Poradcu podnikateľa. Do počutia.